Krásné ráno, milí posluchači a diváci Jednoduchého života, dnes číslo 109. A téma, které jsem si pro vás připravila, je, jestli je narcista zlý. Na tohleto téma mě inspiroval komentář pod minulým videem, kdy se paní vyjadřovala k tomu pranířování na veřejnosti, jak já jsem v minulém videu zmiňovala, že někdy je potřeba se zmínit o tom, že když v tom videu zazní věci, které nejsou prospěšné pro ostatní. A ona to tam komentovala, že z úst psycholožky zaznělo, že narcista je v podstatě normální, jenom je s ním náročnější žít. A já, než bych odpovídala zdlouhavě na tohleto téma, tak jsem si říkala, že si nastavím to vysílání, že se na tohleto téma podívám ze svého pohledu, ze své zkušenosti s narcisty a i ze zkušeností, co jsem viděla v praxi. Nicméně já bych nechtěla tady nikoho pranířovat, že někdo je dobrý a někdo je špatný. Tím bych také začala, abychom si uvědomili, že ten narcista se v životě stává. Narcistou se člověk stává. On se s ním nenarodí. Samozřejmě nezbavuje ho to zodpovědnosti za to konání, za to chování. Ale za každým narcistním spektrem je velká bolest na začátku. Ten člověk si něčím prošel. I když to na první pohled tak nemusí vypadat. Když už teda mluvím zase o narcistech, takhle obecně narcistech, nemluvím vyloženě o poruchách osobnosti, protože když se na to tak podíváte, tak trpí-li někdo poruchu osobnosti narcistickou, rozhodně nepůjde někde se diagnostikovat a dávat si škatulku. Takže jich v populaci je velmi málo, podle odborníků, protože tam není zájem to zjišťovat. No, ale to narcistní spektrum, když zachytíme více než 5 bodů, tak už je s takovou osobností velice těžké vyjít nejenom ve vztahu partnerském, ale i ve vztahu pracovním, což je hodně opomíjeno. My se díváme na vztahy, že jenom partnerské vztahy. Samozřejmě jsou nám nejblíž a nejvíce nás týkají, ale my jsme většinu času i v práci. A nám takový člověk dovede otrávit hodně den. Hodně nám dovede poškodit a třeba majitelům firmy dovede i tu firmu zkrachovat, protože to jeho zahladění do sebe a to rozkládání okolí ovlivňuje ten chod té firmy. A tohle to není okrajová záležitost. Tohle to je důležité si i uvědomit, že takový člověk pro svůj prospěch je schopen udělat cokoliv. Nemá zodpovědnost, nemá empatii, všechno pro sebe, co je pro něj, není trpělivý, sebestředný, egocentrický, do sebe zahleděný, bezohledný. A tady tyhle ty vlastnosti, když se nakupí, tak ten člověk nemůže být prospěšný. Nemůže dělat prospěch, protože on za nic přece nemůže. Za všechno můžou ostatní. O aroganci a tak dále, o chování, to už jsou další ty spektra. Takže abychom si uvědomili, že takový člověk je prostě pro fungování společnosti, fungování vztahů v společnosti jako firmy, pracovních vztahů, přátelských vztahů, partnerských vztahů, takový typ osobnosti je čím větší spektrum toho narcistních charakteristik, tím hůř s ním bude ten vztah fungovat. A já jsem ještě řeknu, když si podíváme na přírodu, tak abychom se nezbavovali sami zodpovědnosti, že já když někdy zachycuju, tak na těch různých serverech, tak oběti narcistického zacházení jsou jako tak ti chudáci. A já povětšinou klientům i sobě a lidem, když se bavíme, tak říkám, koukej se na to jako informaci. Je to nějaká informace.
Takže měla jsem v životě predátora. Proč ke mně přišel? Co mi měl ukázat? Mám-li predátora, já jsem tou obětí, znamená to, že nikde nemám sebehodnotu a nikde nemám určené hranice. Že nemám ty hranice třeba. A jakou mám sebehodnotu, když si nechám tohleto líbit? Já jsem ve svém životě zažila 3 osobnosti takové. A jedna říkám, je to už moje domněnka spíš z těch charakteristik, že to byla babička, potažmo potom v nějaké vzorce i máma. Potom jsem měla v přátelské rovině někoho takového a partnerské. A ten partner, ten vztah trval asi 2 měsíce. Velký zájem, velká láska, ten love bombing, jak já tady nepoužívám ty odborné výrazy, protože to bychom se tady vysvětlování těch výrazů zahltili. Takže takové to zahrnování láskou, to, co vidíte v těch romantických filmech, to oni umí na jedničku, to každá žena potom touží, protože to je něco prostě, každá žena ne, ale působí to hezky. A ta mladá holka, tak je to samozřejmě hezké pro tu mladou holku, ještě takovou neznalou těch vztahů, jak to chodí. Takže když vás někdo zahrnuje tou pozorností, dárkami, je tam pořád pro vás, zakopl, aby něco udělal, tak není to úplně standardní, ale nicméně to líbivé. No a pak dojde k té devalvaci, protože to je přirozené chování. No a u mě, když došlo k té devalvaci, tak jsem ten vztah opustila, ale nebylo to jednoduché. Ten vztah trval 2 měsíce a já jsem se z toho dostávala rok, protože jsem dělala zásadní chyby té mladé holky, té nesebevědomé mladé holky. A to bylo to, že házela jsem vinu na něj. Takže ne, že byl zlý. To byly vulgarity, které jsem říkala. Za všechno mohl on. A já jsem celou dobu byla pozorností u něj. Ani jednou jsem nešla k sobě s tím, že co se mi na tom líbilo, proč jsem ho vlastně vpustila do svého života. Takže to je to uvědomění si, že tou obětí se taky stáváme. A my z toho můžeme vystoupit v okamžiku, když si uvědomíme, že ten člověk nám jenom něco ukázal. A já jsem tady záměrně říkala svůj příběh, protože aby bylo vidět, že se nezastávám té druhé strany. Že i já jsem si to prožila. A byla jsem rok zničená, chtěla jsem to pochopit, proč to udělal. Ne, to je cesta prostě úplně do pekla. Nemůžeme chtít chápat někoho, kdo má úplně jinou realitu než my. Než běžný člověk. Když jsem říkala příběh nebo příklad, představte si, já mám modré oči, kdyby mě někdo vychovával, že mám hnědé. A já chodila po světě s tím, že mám hnědé oči, s tímto přesvědčením. Už jenom to, že nerozeznávám 2 barvy. Mám jinou realitu. Zkuste si představit, že ten narcista má úplně jinou realitu než my. My ho nemůžeme pochopit. Nemůžeme. Takže cesta moje, to, že jsem ho chtěla pochopit, byla úplně ven, hlavně ode mě. A chtěla jsem přijít na to, proč. Proč byla ta devalvace z té přehnaného zvedání a obdivu najednou ta devalvace. Pořád jsem to chtěla pochopit. Takže rok jsem se v tom plácala, protože jsem tehda ani nebylo povědomí o takových charakteristikách a i kdyby, tak málo kdo věděl ty efektivní kroky, které člověku pomohou, když se v takovém patologickém vztahu ocitnou a když se chtějí vyléčit. Aby pochopili vyléčit, ozdravit, ať to neříkám tak úplně, jakože je člověk nemocný, není, ale trápí se. O tom je můj kurz, proto mám ten online kurz tak krásně zpracovaný, protože už dneska se dovedu na ty situace podívat a efektivními kroky a konkrétními kroky dovedu vás provést, dostat se z toho bodu konec vztahu a toho patologického, jsem rozsekaná, rozbitá, do toho vztahu, do toho stavu,
že už mohu tvořit nový vztah a hlavně pochopila jsem, proč jsem si tady takového člověka přitáhla a mohu navazovat nové a nezávislé vztahy. Nezávislé, protože oběť predátor je závislá. Takže uvědomit si, že i v přírodě je predátor a oběť a ta kořist. A když nebudou ty myšky, tak ten predátor nebude mít co jíst a buď si najde jinou kořist, anebo vyhyne. My totiž tam zapomínáme tu naši vlastní zodpovědnost, že za to, že tady ten predátor je, máme tu zodpovědnost, protože my jsme mu to dovolili. Jinými slovy, ano, tady tyto osobnosti jsou opravdu nebezpečné. Jsou nebezpečné, už několikrát jsem ukazovala tuhletu knížku Nebezpečné osobnosti od Joe Navarra. Je to bývalý agent FBI a u narcistů tady je zapněte si bezpečnostní pásy. On teda nenazývá tady ty psychopatické osobnosti tak, jak jsme zvyklí, nazývá je jinak a tady zrovna narcistní chování nazývá emočně nestabilní osobností a je to, jak už jsem řekla kolikrát, je to emočně velice náročný vztah a pro tu oběť nekončí dobře. Když se podíváme na pelíšky, není tam sice vyloženě, on je tam ten Kodet herec ukazován jako cholerik, nicméně vidíte, že ta jeho žena prostě, ona nesmí ani heknout, on je ten nemocný a nakonec ona umírá dřív. A on si vezme ještě mladou ženu a jedou do ciziny. Tohle to je ukázka toho narcistního vzorce. A tam prostě ta oběť bohužel, pokud se z toho vztahu nevyváže, tak ona nemá šanci, že jí bude líp. Ona to prostě odnese, když to řeknu jednoduše, odnese to. Takže to uvědomění si, že i když se obětuju a čekám pořád, že se to zlepší a jsem v té naivitě, ano, používám slovo v naivitě, protože se někde obelhávám a je-li ten vztah už dlouhodobý, tak ono, ano, prostě už je to hodně provázaný a blbě se z něho odchází. Je snazší odejít na začátku a rozumím tomu, že když jsou tam děti tak a majetky, že je to horší. No nicméně tady opravdu jde o život. No, ale ať se vrátím k tomu, jestli je ten narcista zlý. Z určité roviny, z určitého stylu chování, ano. Ano. Jeho chování vůči druhým lidem, jak jsem řekla, znala jsem tři narcistní typy. Ve svém životě jsem měla a oni měli takové ty velice stejné charakteristiky. Všichni tři kouřili cigarety. Všichni tři se dokázali napít. Všichni tři měli nějakou dlouhodobou nemoc, kterou si léčili a kterou občas použili, když se jim to hodilo. Všichni tři měli o sobě přehnané mínění, že jsou ti nej. A přitom člověk kolikrát koukal, jakože to tak nebylo. Ale to je ta jejich realita, že to tak vnímají. Všichni tři dehonestovali servírky a prodavačky. To byly pro ně podřadný druh. A to jsou takové ty rysy, na kterých si můžete dát sebestřednost, egocentrismus, bez empatie. Jo? Vám se něco stane, protože když mně se něco stalo. Já si pamatuju, že jsem kdysi ve společnosti říkala, byli jsme už trošku společensky ovínění a tam jedna žena měla hodně sebestředný monolog a já jsem tak ze srandy taky ta uvolněná řeč. Tak se mi říká, jestli si uvědomuje, že to slunce je tam. Samozřejmě byl to útok, že jako. A ona se na mě obořila,
že a dala tu svoji životní bolest na oltář, abych já tam cítila tu vinu, že jsem si vůbec dovolila něco říct. Zafungovalo to, protože ono, když na vám někdo něco takhle plácne. Jenomže ta samá osoba, když já jsem měla stejnou životní událost, tak ji dehonestovala, že to nic není, prosím tě. Jako. Takže u ní ohromná bolest, u druhého člověka, prosím tě, to je nic. Jo? Takže zase chování narcistické. Takže z určité roviny ten narcista je zlý. Z určité roviny. Z jiné roviny on si zažil takové to určité trápení. A můžeme si říct, že i když třeba to bylo to zlaté dítě, takové to, co bylo pozvedávané, no zkuste si představit, jaká je to zátěž být pořád ten nejlepší. Být pořád očekávání, že on je ten. Protože není možné tohleto naplnit. Takže i když je ten narcis vychovaný v tom smyslu, že je ten nejlepší, pořád jako pozvedávaný, tak jeho realita je pokřivená a ve strachu v tom, že to jednou se na to přijde, že nebude. Jo? Teď byla soutěž krásy, vyhrála tam Češka, někde jsem to zachytila, a nevím, kolik tam bylo účastnic, třeba 12. No, tak jaký to bylo pro těch 11? Těch 11 zjistilo, do té doby byly ty nej. A pro těch ostatních teď zjistili, že nejsou nej. A to musí být jako hodně náročné v tu chvíli, to ustát pro tu realitu. Jako jo, ten člověk musí prožívat, nemusí, jo, ale ten narcistní člověk prožívá, jako do toho by nešel možná ani. Protože proto potřebuje ten harém, ten svůj, ty, co ho utvrzují v tom, že on takový je. Protože on vnitřně nemůže přijít na to, že takový není. Ten strach z toho, že by se přišlo na to, že on takový není, je velký a proto má ty obranné mechanismy, proto je arrogantní, proto má tu silnou skořápku, abyste se k němu nedostali, k jeho emocím, k jeho podstatě. No, takže z jedné roviny ano, je zlý, zle se chová, z druhé roviny je zatím velké ublížení a z další roviny my ho máme v životě. Ten člověk, tím, že ho máme v životě, nám něco ukazuje. Nám ukazuje, že nemáme hodnotu svoji, že někde máme málo sami sebe, své důvěře v sobě, máme pochybnost. A proto se nám tady tento člověk líbí. A další, neumíme si určit svoji hranici. Já jsem zažila, kdy, ano, bylo to v alkoholu, ale neomlouvá to, kdy host hodil drobné servírce na zem. A mně se na té servírce líbilo, že ona ji nezvedla. A tady je ta hranice. Tady je ta hranice. A přeberte si to na život. Jestliže máte partnera, který se takhle chová a vy mu to tolerujete, a slovo tolerujete je, že ustupujete. Že ustupujete z té své hranice. Tak promiňte, ale za to si potom můžeme sami. Protože tu hranici si určujeme sami. A proto ten vztah je s narcisem tak náročný, protože tam to není, že si nastavíte jednou tu hranici. Tu si nastavujete pořád. Protože on ji bude pořád překračovat. Protože on z toho má ten energetický zdroj. Takže je to čistě na nás, že v tom vztahu jsme. Takže já bych se tady i podívala na tom, kdo je ten zlý. Můžeme být nakonec ve finále zlými sami k sobě. Že si dovolujeme mít takového člověka v životě. Že nedokážeme od něho odejít. Že tam máme nějakou spoluzávislost. Že nejsme ochotní si toto trošičku odpracovat na nějakým osobním rozvoji přes nějaký kurz, zjistit, proč mám tady toho člověka v životě
a vyvázat se z toho vztahu. Ono je těžko někomu něco radit. Udělej to tak, udělej to tak, udělej to tak. Protože to je stejně jedna závislost vyměněná za druhou závislost. Ale v okamžiku, kdy vy se dostanete do té vaší síly, vy nebudete přemýšlet nad tím, jakože to nejde, protože. Vy to uděláte. To bude takhle jednoduchý. Nebudete nad tím vůbec přemýšlet. A ano, přijde bolest. Ano, přijde, protože vztah s narcisní osobou je dopaminová záležitost. Náš mozek je naučený na trýzeň a odměnu. Trýzeň a odměnu. To je návyk. Takže rozchod s takovým člověkem je odvykačka. Jako byste odvykali si od drogy. Ten mozek vám tam bude házet kdeco. Já doporučuji projít tady tímto obdobím s někým, kdo tomu rozumí, kdo vás podpoří, kdo vám, třeba v tom kurzu jsou ty návody, jak ty etapy zvládnout, co dělat v tu chvíli té krize, protože to bude, prostě jste na odvykačce, se nedá nic dělat. Ten mozek on tak funguje. Takže není to jednoduché, ale vy už budete mít tu svoji hodnotu, budete vědět, že dobře půl roku, čtvrt roku, rok té bolesti stojí za ten kvalitní život, co bude potom. Tak, já už jsem odpověděla na otázku, jestli je narcista zlý. Z určité úrovně ano. Z určité úrovně je to taky oběť, proto si přitahuje stejné typy do svého života a my taky, pokud jsme v té roli oběti. A jak se z ní můžeme dostat, jsem tady taky řekla. Tak vám přeji krásnou středu a na YouTube krásný čtvrtek. Já vám děkuji za sdílení, děkuji vám za odběry, děkuji vám za komentáře, za další otázky a budu se na vás těšit příští týden opět na viděnou. Mějte se krásně. Ahoj!